Ahoj, zdravá z hru zvenče, bratr z vlášho dílu FIFA 21 na Ultimate týmu, kde co kde zničíme naprosto všetky, máme tady nový díl z Elite Elite a všetky vás tady zdravím, borci, pokud nevíte o co jde, jedná se o postupně vylepšovací sériu, kde jsme začínali s bronzovým týmem a dopracovali jsme se momentálně tady k tomuto. Určitě se podívej od začátku, ať víš o co jde, bráško, tady ti vyskočí playlist, určitě tam se podívej, dej odběr se zvonkem, borci, znáte to, odběr se zvonkem, ať si informujeme o nových videích, já streamuji, borci, a dneska je to premiérový moment, borci, dneska je tady premiérový moment, borci, a dneska budem upgradeovat o 9 upgradeů, jo? Na minulém díle jsme dali 1 upgrade, na předminulé jsme dali 8 upgradeů, takže máme teď 9 upgradeů a rozhodnul jsem se upgradeovat Malena, ale než k tomu dojde, tak vy tady dáte 2,5 tisíce lajků, protože až tady bude 2,5 tisíce lajků, tak teprve natočím další epizodu, jo? Takže dej tady 2,5 tisíce lajků, dej odběr se zvonkem, borci, a my co? My jdem si vyzvednout odměny z Division Rivals, bráško, protože odměny z Division Rivals nás kámo posunou na normálně na výsluní. Hej, 2 mega balíčky, anebo sedna, nebo 20k coinů, to chcem, 20k coinů, bráško, pojďme, borci, a teď jdem na největší nákupy století normálně, které kdy spatřilo oko světa v této sérii. Borci, víte o co jde? Borci, víte o co go? Víte, co nás teď čeká? Já to vím moc dobře, borci. Didier Drogba! Didier Drogba! Máme hoši 9 upgradeů a my vyměníme, víte co uděláme? Vyměníme našeho úžasného Malena za Drogbu. Vítaj, ty vole, Didier Drogba, rozhodl jsem se pro první ikonu v našem týmu, která přinese slávu a vítězství, které všichni chceme, borci. Ano, opravdu to chceme velmi a s touto ikonkou, borci, zničíme naprosto, ale naprosto všecky a nikdo nebude proti nám vůbec uvažovat, že by mohl třeba vyhrát, borci, my máme tento krásný tým, ale zároveň máme ikonu Didiera Drogby, baby. Podívej, bráško, 436 zápasů, 697 gólů a 236 asistencí, neskutečné, ale teď se podíváme na statistiky Seedorfa, protože to nás všechny zajímá. Seedorf, borci, 50 zápasů, 64 gólů, 30 asistencí, jedna žlutá suprovka, bráško, suprovka, počet majitelů 3, nevím, hej, s ním se docela obchoduje. Hej, to je normálně kšeftovací karta, normálně, ty vole, počkej. Šervine, hou, jsem se už lekl, že stojí 9k, by ho možná prodal, ne, kecám, borci, okej. Okay. Každopádně, borci, máme první ikonu Didier Drogba, borci, a my co? My jdeme hrát, borci, protože toto potřebuje vyzkoušet, kámo, doma, venku, jak to znáte, jdeme na to, borci. Vyčerpali jsme úplně všechny upgradey a můžeme si teď užívat krásné plynutí po krásné řece Moravě, kde se na voru plaví Didier Drogba se svou rodinou z Chelsea. První soupeř, hej, my jsme v nějaké té vysoké divizi už docela, že? To bude docela problém, ale my co, my to naprosto zvládneme. První soupeř, bráško, Bruno Penaldes, Fekiros, ty vole, David Neres, Fofana, Kunde, Oblak, Tagliafico, Dest, Owen, Korea, Zinedine Zidane. Hej, docela se bojím té obrany. Jako popravdě, docela se bojím té obrany, ale já doufám, že to zvládnem, protože my jsme tady ti, kteří tahají za správný konec lana. Podívej, borec dělá, že nehraje, ale přitom moc dobře ví, že hraje, bráško. Tak to je největší fikovací taktika, jakou jsem kdy ve FIFA Ultimate Teamu viděl za můj život. Od FIFA 13, kdy hraju Ultimate Team. Viděl jsem již mnoho taktik, ale že někdo hraje taktiku mrtvého brouka, tak to se neviděl opravdu už hodně dlouho. Každopádně, my si jdem pro upgrady. My si jdem, borci, pro upgrady, tudíž hoši. Drogba? Hej, Drogba jako první balona hned ztratí. Hej, poplave, že si nebudeš fungovat normálně. Narazíme si výborně, kámo, Seedorf běží, Seedorf. Kdybych to dal o kousíček dřív na Seedorfa, tak by to bylo lepší. Stejně to nedal, stejně to bylo offside. To byla ale poměrně těžká pozice, ale nám to, co nám to vůbec nevadí, protože my co? My jsme prostě lepším. My jsme lepším týmem, který si může dovolit kde co. Podívej, David Neres. Myslíš si, že utečeš s Davidem Neresem? Nechci ti nic říkat, bráško, ale já mám obranu, kámo, která funguje jako hodinky švýcarské, kámo, z AliExpressu. To je Didi Drogba, borče. To je Didi Drogba rozdá, bráško, podívej. Didi Drogba, bráško. Didi Drogba, Didier Drogba, kurňa Drogbo, Drogba vyhraje, nevadili, jak se tam dostal, viděli jste ho, výborně dolů, bráško, dáš nahoru, výborně, kámo, dáš tady, nazdar, dáš nahoru, nazdar, bráško, Didi Drogba, ano. Didier Drogba! Nazdar, nazdar, co jsi udělal? Viděli jste ty obšlapovačky, borci? Viděli jste ty obšlapovačky? Takové nejsou ani u D1 normálně, ty vole, neskutečné. Pohodě, hej, Drogba, nejlepší kau hned po své doby. Didier Drogba! Okej, okay, v klidu, výborně. Naprosto na pána, bráško, podívej.
2-0 borci proti týmu za několik míčů normálně. Ty máš Fofanu v obraně, bráško, no to mě ti líto normálně, to ti mamka neřekla, že Fofana v obraně se nehraje už, bráško, že to není meta? Meta je teď Pinas a San Juste. Pinas si nevadí, že jsi tady udělal takový kicks. Máme ho totiž stále pohlídaného. Ne. Skvěle, normálně Pinas, normálně ten je úplně kde jinde, jak to tak na to dívám. Vyhraješ non, vítaj doma. Ne, škoda drogbičů. Skvěle, Drogba to ustal, ty vole, jak buldozer normálně. Ten nálet, kámo, od té štuky německé. Výborně, že tam žádný Němec není. No to je jedno, bráško, výborně, Lemans. Bráško, Lemans má dělovku v noze a Boadu taky. Vítej doma, bratře. 3-1, nazdár. Kde to začalo? U Drogby to začalo. Hoši, chytli jsme druhou mízu, která nás může posunout, kámo, na vítězné trůny. Drogba, no tak to byla hodně špatná přihrávka, ty vole. Hej, na co jsi myslel, vole? Jak budeš protahovat trubky, ty vole, na WCčku nebo co veřejné, brácho? Pojď nahoru. Nazdar, kámo, Mácen, Drogba. Jasné. OK, máme poločas, veden krásné 3-1 borci. Sice jsem tam mohl nějaké goly přidat, ale na to se historie neptá, jak to říkají neskuteční kámo komentátoři na ČT Sport. Každopádně, máme, týpek má dvě střely, jeden gol. Pohoda, bráško, pohoda, pojej. Pa, pa, ra, da, ta, ta, ra, da, da. Penalta. Didi, počkej. Poplácáme se po ramenou. Hoši, nová hvězda našeho týmu je Didi Drogba, ale stále zase Dorfen, každopádně podívej, Didi. Nekompromisně, normálně nekompromisně, levá spodní. Tyjo, Didi, tak ale proč to pereš přímo do golmana, tam je vlastně obláček, že? Já bych chtěl vidět tu jeho tvář vždycky, když nakopává. Jasné, v pohodě, myslíte, že Owen mě uběhne? On mě uběhne. On dal na světý gol. Ty vole, ne, to jsem si posral teď zbytečně, mluvil jsem o tom, no, nevadí. Zas golman, hej, ten oblak chytá fakt dobře, tyjo. Hej, ten oblak chytá, ty vole, Mordor normálně. Čak tam byl balón, tam byl balón, bol, kámo, mičuda, ty vole. Pucka! Hej, tam byl balon, vole, hej, ten rozhodčí je úplně mimo normálně. Střed. Hej, to jdi někam, jestli tento zápas nevyhraju. V klidu, Pavle, v klidu. Jasné, oblaky, hej, ten oblak mě tak vytáčí, on je tak dobrý golman, že to není možné normálně. Zas oblak, kamo, já nevím, já prostě nevím, co mám proti němu hrát. Ano, Drogba! Síla vítězí nad oblakem. Výborně, nebíčko se zřítilo a bouřka přestala fungovat. Ano, obláček, kámo, se rozplynul. Hej, mu fakt stačí, ty vole, takový debilní. Takový debilní nákop break, vole, on neumí, on nehraje jinak, on hraje jenom na breaky nebo na vymýšlené penalty reálně, ten borec. To jdi někam! Vyhráli jsme nakonec o jeden gól. Máme hráče zápasu, což je naprosto skvělé, úžasné, grandiozní. Já mám 14 střel! Já mám 14 střel, ty vole, na bránu, mám 5 gólů, týpek má 6! Já jsem úplně drtil, ten borec nevěděl, on reálně fakt nevěděl, kdo je normálně. Druhý zápas, borci, co máme ve druhém zápase? Ty vole, nevěřím. Nevěřím, hej, nevěřím, ne. Nevěřím, že 6. divizi jsem potkal tohoto borca. Hej, tak toto nevěřím normálně. Hej, Didi Drogba si tady toho golmana musí normálně sněst na půl sezení. Humilation, já jsem říkal, tady bude jedině Humilation a nic mezi tím. Didi Drogba. Hoši, Didi Drogba 2-0. Jako já nechci tady nic, nechci to zakřiknout, ale tady si myslím, že to dopadne velmi jednoznačně. Farma na upgrade bych toto nazval. Jak máš prostě v Minecraftu mob trapku, tak toto je, kámo, upgrade trapka. Hej, jde vidět, že ten Boris fakt jako, podle mě fakt si koupil teď Fifu reálně. Fakt toto je jeden z těch týpků, který si teď koupil Fifu. A vemte si, že co já tady,
potkávám za soupeře prostě v té šesté divizi, jak to mám těžké a to prostě hraju FIFA už 8 roků, Ultimate Team Online, že jo? Uhrávám Gold 2, Gold 3 a vím si prostě, že reálně si někdo koupí teď FIFA bráško a potkává takovéto týmy proti sobě, proti kterým hraju a já jako. To je fakt jakože... To je, mě ho líto normálně, mě fakt ty vole, mě ho líto jako bráško, protože... Vem si, že to prostě fakt nějaký, nevím, třeba 13-letý klučina, nebo ani ne, třeba je to nějaký 30-letý týpek, že jo, který si koupil FIFA poprvé, protože se mu to zalíbilo, fotbal nebo něco, chápete? A prostě dá ti to do šesté divize, kde reálně prostě nemáš absolutně šanci nic uhrát, jako. Fakt jakože ale vůbec nic, protože i kdybys byl dobrý bráško, tak stejně potkáváš prostě týmy za několik milionů. Ale vidíte, že on to ani nevzdává, že on chce hrát, protože ho ta FIFA reálně asi baví, chápeš, že to nechce lívovat, že si chce užít ten Ultimate Team, ale prostě... On je tak debilně nastavený, že když začne hrát FIFA, tak tě to hodí do šesté divize. 7-0. Chce se mi na velkou, ale dole si nabíjá Seedorf. Tyjo, ale to bylo pěkné zpracování od Seedorfa, to bylo hodně těžké. A on to zpracoval poměrně dobře, jako ještě. 9-0 borci, 9-0. Kdybych nehrál na ty upgradey normálně, tak to lívnu. Jako, třeba kdybych mu nechal tu výhru, mě jako tak napadá, kdybych mu nechal tu výhru, tak mu to ještě boost na rating prostě a bude potkávat ještě lepší borce, chápete? Že ti to prostě bude spojovat ještě lepší borce díky tomu, že dostaneš rating za výhru. Radši kámo, ať spadne třeba až do té desáté divize a v pohodě v klidu si zahraje proti stejným soupeřům. Každopádně nevím, on určitě hrál jenom ty rozřazovací zápasy, hralo ho to prostě do šesté divize, což je úplně ale totálka na hlavu reálně. Tak hoši, vyhráli jsme 13-1, já mu zatleskám, ten borec. Ani jednou nepřestal hrát. Celou dobu hrál až do konce, i když to mohl lívnout, protože si chtěl zahrát FIFA, kámo. Hej, já jsem mu dal 13-1 s tímto týmem. Vemte si, když on potkal třeba ten minulý tým, proti kterému jsme hráli, který měl samé, kámo, karty za 100 000 plus bráško, kolik mu dal asi takový tým reálně. Máme 13 upgradeů z tohoto zápasu. Vyhrali jsme o 12 gólů, máme hráče zápasu. Takže hoši, máme 13 upgradeů z tohoto zápasu, z minulého máme 2, takže máme dohromady 15 upgradeů, dáme si ještě jeden zápas a uvidíme, takže 15 upgradeů už je krásné a od příště začnem dělat downgrady, borci. To je vole, silver beasty normálně, bra silver, OK, tak toto je nabušený tým, kámo, komplet silvři, ale všichni z proma, já se bojím, že ten týpek bude opravdu hodně dobrý, jo. Bojím se, že bude opravdu hodně dobrý. No uvidíme, jdeme na to, borci, jo. Jdeme na to, pojď bráško, pojď na mě. On ještě bude... On to rečkvítl. Kontumace, borci, jakože toto neúprostné. To je neúprostné, kontumace. Vyhrál 3 góly, máme 18 upgradeů. Opaku, máme 18 upgradeů. To je vole Aguero, Essien, Ake, Dyně, Volko, Loris, Gomez. Salahinho, Reinier, dobře bráško, má dobrý název týmu. To jsem promarnil, ale my stále běžíme. Téva, to jsem měl něco tam vymýšlet. Pavle, jde, co to bylo za first touch, ty vole, tak ty silkneš z Minecraftu, nemáš teda na své noze. Ta da la la, la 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 la, la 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 la. Di Drogba, kámo, tak to mě ujelo, každopádně Didier Drogba, borci. Didier Drogba 1-0, borci, viděli jste, co jsem udělal? Hej, mě týpka, který umí pořádné, kámo, krokety, ty vole, ve friťáku, tak to si normálně za vodou. Podívej, jak to hraje. Pojej, ty myslíš, že jdeš tam? Didier! Drogba! V čilu, naprosto v pohodě, nic se nestalo, kámo! Jo, on má vlastně na S10 Essiena, že? No tak to je jeden z hráčů, kterého jsme ještě dneska nespatřili prakticky na balonu, nebo že by něco tam udělal u něho v týmu, ne. Ne! První střela na bránu, bráško, první střela! Didi je Drogba, borci hat-trick, nazdar. Hej, ten Didi je fakt posila jak zvon normálně. To je posila jak víno, jakože fakt jsem to nečekal, ale ten Drogba, hej, to je normálně jakože druhé zrození alfa samce normálně, jako fakt jako... Penalta, dobře. Essien,
SEN. Výborně, krásná penalta, bráško. Dobrý den, hej pane SEN, počkej, to si jakože fauloval z Drogbu, Drogba ti musí dát gól, jo, pojď. Didier Drogba, 4-1, okej, okay, máme poločas, borci, vedem krásný 4-1, což je výsledek, kámo, do pranice normálně. To je výsledek, který chceš zažít. Borec má klasicky jednu střelu na bránu, z čehož dal jeden gol. Ty vole, Mácen, ty vole, naše Macecha, podívej. La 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 la. 5-1, borci. Didi Drogba, lívuješ to? 4 upgradey, borci. Máme 4 upgradey hráč zápasů. Rage quit, bráško, Drogba hráčem zápasu. Hej, dneska by to šlo, borci, dneska by to šlo. Takže 18 plus 4 je 22 upgradeů. Už máme 22 upgradeů. A toto jsou poslední upgradey, které dáváme. Bez toho, aniž by jsme museli dávat downgrade. Od příště za každou prohru jeden downgrade minus, borci. Co myslíte, že bychom tady mohli nějak vylepšit? Každopádně vylepšit, jak to tady vypadá, nevím, něco o 22 upgradeů, borci, napište do komentářů, co si myslíte, že bychom měli, možná bychom mohli trošku nějak v té obraně, nebo ta záloha, ale mně se do toho moc nechce líbat, mně se hraje dobře, hoši, napište nějaké tipy do komentářů, já se budu těšit u dalšího videjka, klasicky se podíváme na konci na statistiky Seedorfa, 54 zápasů, 69 gólů, 38 asistencí a Didi Drogba, 4 zápasy, 13 gólů, 3 asistence. Jo, dobře. Hoši, ahoj. Všechny vás mám rád a pěstujte slony, hoši. Ahoj, čauky, mňauky, hoši. Mějte se, hoši, krásně. Ahoj, hoši, čau.